Zdravíme fanoušky chomutovských Levertů u pořadu Na kluz řeči s Márou po půl sezóně, dá se říct. Jsme si opět pozvali Kateřinu Bartňovou. Ahoj. Zdravím. Jak hodnotíš své působení za tu dobu v klubu? Jak jste si sedli s týmem? Tak já myslím, že tato sezóna je taková specifická v tom, že je to zase rozkouskovaný, liga se stopuje, pak se zase začne hrát a já myslím si, že ten rytmus toho trénování nebo těch zápasů je těžký, ale myslím si, že v rámci možností na to, jaký jsou podmínky, takže je to ukázející. Když vezmeme, vlastně byla tady ta covidová pauza, jak jsi se udržovala ty? Flákala jsi to trošku, nebo jsi jakoby naordinovala ty domácí tréninky? Tak když to přišlo úplně, vlastně to bylo poprvé, tak jsem se udržovala. Cvičila jsem teda doma, chodila jsem běhat. Pak už začala být zima, tak to už moc ne, takže spíš jenom doma. A pak jsem vlastně měla covid, takže to už ne. Takže jako když to šlo, tak jsem se udržovala sama doma. A když to vezmu, nebo když se tam... Běháš raději jakoby venku v přírodě, nebo jsi takový ten, že spíš do posilovny a běžecký pásy a tady to, co upřednostňuješ? No jako mě to běhání nebaví jako celkově, ale upřednostňuju určitě přírodu běhat venku, než někde v upoceném fitku. Teď vlastně už vstupujete do playoff, jak se těšíš? No ještě čekáme, koho budeme mít ze soupeře do playoff, ale těším se, tak já se těším na každý zápas, takže playoff bude to těžký samozřejmě, protože nejspíš dostaneme Hradec nebo KP Brno. Ale pokusíme se překvapit a třeba postoupit do dalších kol playoff. Je předtím playoff větší na motivovanost? Jakoby dokážete se víc vyhecovat než v klasické sezóně? Já si myslím, že jo, že to má asi každý tým nebo každá hráčka, že to playoff je další část té ligové sezóny a už tam jakoby opravdu o něco jde, takže myslím, že ta motivace je větší než v základní části. Když vezmu v Chomutově, vlastně u Levertů je spoustu mladých hráček, máš tam jakoby, že jim chodíš jakoby radit? Jako spoluhráčkám myslím. Spoluhráčkám jakoby. Jo, tak snažím se holkám... něco předat, jako když něco vidím, něco dělají špatně, nebo by mohli dělat líp a vím, že vidím to, tak jdu za nima a snažím se jim v tomhle pomoct. Takže to byla Kateřina Bartňová, já ti moc krát děkuju a popřeju, ať se vám daří v playoff. Jo, já děkuju taky. Ať to dotáhnete co nejdál. Děkujeme.